Vojáci, to nevadí, že jsme v oslabení. Jdeme do toho s celým svým srdcem. Pustíme psy. Probijem to. Piva, tak to byl upocený onsajtek. Teda ještě není vrch ráno, bacha. Jsem ve spáře, už jsem doma. Kámo, všem doporučuji do prstovek, do trhlinek Triop Tiger, kámo. Ty. Takže jsem si musel koupit a stejně je doporučuji. Jsou fakt dobrý, do prstovek, hele, excelentní. Levná, dobrá bota.